Japonsko 1945. Jedna bomba demonstruje pozoruhodnou sílu jaderného štěpení. Stejnou sílu dnes využíváme k obecně prospěšným účelům. Nadále ale zůstává potenciálně nebezpečná. 1979. Nehoda na ostrově Three Mile v Pensylvánii. Tisíce lidí museli uprchnout. 1986. Výbuch a kompletní roztavení nukleárního jádra v Černobylu na Ukrajině vyvolalo paniku v celé Evropě. Předpokládá se, že jaderné elektrárny po celém světě jsou stále bezpečnější. Jadernou elektrárnu ve Fukušimě však v roce 2011 zasáhlo nejdříve zemětřesení a následně ničivé tsunami. Japonsko čekala další radiační noční můra a svět si znovu připomněl dvojsečnost dohody s atomem. Ke katastrofám nedochází jen tak. Aktivuje je řetězec kritických událostí. Rozluštěte indicie a odpočítejte poslední vteřiny před katastrofou Fukushima. Severní Japonsko, 11. března 2011. Učitelka mateřské školy Eriko Horiučiová je ve třídě. Místnost se začíná třást. Otřesy byly velmi silné a trvaly celou věčnost. Všude po zemi se povalovaly věci. Myslela jsem si, že se budova zřítí přímo na mě. Musí jednat rychle, ale v klidu. Spolu s dětmi jsem se schovala pod stůl a sledovala situaci. Zemětřesení trvá 5 minut. Zaznamenávají ho i ve 230 kilometrů vzdáleném Tokiu. Díky krokům, které Eriko učinila, jsou děti v bezpečí. Všechny děti absolvovaly cvičení pro případ katastrof. Dělali, co jim učitelé řekli, takže toho dne proběhlo vše dobře. Mrakodrapy se třesou, budovy se bortí. Podle japonského meteorologického úřadu dosáhlo zemětřesení síly 9 stupňů. Jedná se o nejsilnější zemětřesení, jaké kdy v Japonsku zaznamenali. Přestože se jeho epicentrum nachází v moři 130 km od pobřeží, podle prvních zpravodajských záznamů je celý sever země zpustošený. V centru Tokia spěchá komunikační expert Kenichi Shimomura do podzemního krizového centra za premiérem. Zemětřesení je tak mohutné, že nikdo nepochybuje o vzniku vážné humanitární katastrofy. Vláda narychlo svolává mimořádnou schůzi. Instinkt mi říkal, že centrální vláda bude muset vzhledem k rozměrům katastrofy převzít vlastní iniciativu a nečekat na kroky lokálních vlád. V zóně katastrofy leží 5 japonských jaderných elektráren. Největší je Fukushima, která vyrábí tolik energie, že jí zásobuje všechny domácnosti v Tokiu. Tým ministerského předsedy nemá na elektrárny žádné přímé spojení. Všechny informace od provozovatele elektrárny, kterým je společnost TEPCO, přicházejí přes vládní regulační úřad vedený Yoshinorim Moriyamou. Bezprostředně po zemětřesení jsme dostali zprávu z jaderné elektrárny Fukushima, že došlo k přerušení dodávky energie. Fukushima leží pouhých 178 kilometrů od epicentra zemětřesení. Ní, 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 ní.
při prvních známkách otřesů přichází elektrárna do provozního stavu Skram. Je tedy zahájeno řízené zastavení provozu. Ukazuje se, že elektrárna utrpěla jen drobné škody. Zemětřesení však zničilo klíčové vedení, které elektrárnu napájilo. Dochází k aktivaci nouzových energetických zdrojů, aby provoz elektrárny mohl být bezpečně zastaven. Média v zemi začínají varovat před tsunami. Celé severní pobřeží Tichého oceánu je nyní v pohotovosti, včetně jaderné elektrárny Fukushima. Ve školce učitelky Eriko přečkali všechny děti zemětřesení bez újmy. V souladu s nouzovými plány jsou všichni evakuováni. Usazuje děti do jednoho z autobusů, které je mají odvést ze školky do jejich domovů na pobřeží. Varování před tsunami neslyšela. Evakuováni jsou i zaměstnanci ve Fukušimě. Hlavní tým Fukushima 50 zůstává, aby přečkal tsunami přímo na místě. Kamery podél japonského pobřeží živě přinášejí záběry vlny tsunami ženoucí se k pevnině. Elektrárnu Fukushima zasáhne tsunami plnou silou. Areál začíná zaplavovat voda. Téměř celá elektrárna je bez proudu. Dva pracovníci posuzující škody v suterénu jsou okamžitě usmrceni. Řídící místnosti se ponořily do tmy. Inženýři nemůžou sledovat tlak ani teplotu v reaktorech. A co hůř, selhaly chladící systémy. Učitelky Eriko se zmocňují obavy. Možná poslala děti na smrt. Trasa autobusu vedla podél pobřeží, proto jsem se velmi bála, že by ho mohlo smést tsunami. Krizové centrum v Tokiu. Premiér Naoto Kan je po svém příchodu informován, že elektrárna ve Fukushimě je bez proudu. Jsou povoláni jaderní experti, aby premiérovi přiblížili situaci. Ani odborníci se nedokázali shodnout na tom, jak by se mělo postupovat, protože problém dalece přesahoval hranice předvídatelnosti. Vedení elektrárny se zoufale pokouší chladit jaderné reaktory. Potřebují energii. Potřebovali jsme zapojit mobilní generátory, to byla naše jediná možnost. Silnice v okolí elektrárny jsou vážně poškozené. Přeprava generátorů je téměř vyloučena. V
poškozené řídící místnosti bloku 1 se inženýři pokoušejí zjistit, co se děje uvnitř reaktoru. Uchylují se k využití jednotek bateriových zdrojů a autobaterií, aby oživili zařízení a získali potřebné údaje. Míra radiace začíná stoupat. Pracovníci skupiny Fukushima 50 si berou ochranné obleky a dýchací masky, aby se chránili. Přístroje odhalují, že tlak v reaktoru stoupá. Musí najít způsob, jak ho snížit. Informace je předána premiérovi. Ten oficiálně vyhlašuje stav jaderného nebezpečí. Zaslechl jsem, jak si premiér skoro jen pro sebe opakoval, tohle je opravdu vážné. Je nutné rozhodnout o dalších krocích, vycházet se však dá jen z minima informací. Nemají žádná aktuální data ani přímý kontakt s vedením elektrárny. Odborní poradci jsou přesto přesvědčeni, že znají řešení, které zabrání zvyšování tlaku v reaktorech. Tlak uvnitř nádoby reaktoru musí být neustále udržován na nízkých hodnotách. K povolení tlaku slouží ventil. Když se otevře, tlak lze uvolnit. Poradci premiéra doporučují otevření ventilů, aby došlo k uvolnění páry. Vedoucí pracovníci elektrárny jsou proti. Obávají se, že bude-li pára uvolněna, do atmosféry by mohl uniknout radioaktivní materiál. V souladu s příkazy se však pokoušejí lokalizovat bezpečnostní ventily. K dispozici mají pouze baterky. Nalezení ventilů proto není jednoduché. Ruční detektory odhalují, že míra radiace stoupá. Důvodem může být puknutí samotného reaktoru při zemětřesení. Premiérovi se dostávají další špatné zprávy. Mobilní generátory jsou již u elektrárny, ne však dostatečně blízko. V důsledku tsunami bylo místo zasypané troskami. Mobilní generátory měly problém vjet do areálu elektrárny a k budovám reaktoru. Kabely k reaktorům jsou příliš krátké. Elektrárna zůstává bez proudu. Osm kilometrů od elektrárny Fukushima se Eriko Horiuchiové a jejího manžela začíná zmocňovat nervozita. Začaly se šířit zvěsti o úniku radiace a o tom, že elektrárna má potíže. Od té chvíle jsem byla nesvá. Místní úřady zprávy nepotvrdily. Švýcarský manžel Eriko Dominik hledá informace na stránkách mezinárodních zpravodajských agentur. Stále jsem měl připojení k internetu a tak jsem začal pročítat zahraniční tisk. Informace o katastrofě zde byly přesnější. Pak mi moje žena řekla, že se vedou řeči o problémech v elektrárně. Proto jsme se rozhodli, že časně ráno odjedeme. Silnice byly popraskané, proto jsme nevěděli, zda bychom se dostali z města. Rozhodli jsme se vyrazit v 5 ráno. Jízda po poškozených silnicích by za tmy byla příliš nebezpečná. Eriko a její rodina dospějí k závěru, že počkají do úsvitu. Ve Fukušimě mezitím tlak v reaktoru číslo 1 vzrostl natolik, že se pracovníci začali obávat výbuchu. Stále se jim nepodařilo najít hlavní tlakové ventily. S
Sobota 12. března. Eriko a její muž opouští svůj dům, vzdálený 8 kilometrů od jaderné elektrárny Fukushima. Chtěli jsme se dostat co nejdál od elektrárny. Odjeli jsme v 5 hodin ráno. V 6 byl vydán oficiální příkaz k evakuaci obyvatelstva. Pouhou hodinu po jejich odjezdu se na silnicích začínají tvořit dopravní zácpy. Šíří se strach z radiace a 10 000 obyvatel míří do evakuačních center. Premiér Khan, frustrovaný chabou komunikací s elektrárnou, se rozhodl navštívit místo osobně. Letěli jsme mnoho kilometrů a krajina pod námi vypadala po celou dobu stejně. Zemi zaplavila mořská voda, takže nebylo poznat, kde končí pevnina a kde začíná moře. Příjezdu k elektrárně se premiér dožaduje setkání s jejím vedením. Chce vědět, proč nebyly otevřeny ventily, aby došlo k uvolnění tlaku. Dostalo se mu odpovědi, že ventily budou otevřené během 4 hodin. Premiér ale odpověděl, že to už říkají od včerejška a stále to neudělali. Hledání správných ventilů ve tmě a při vysoké radiaci je mimořádně nebezpečné. Jeden pracovník už skončil v nemocnici poté, co byl vystaven intenzivní radiaci. Když nakonec ventily najdou, kvůli absenci energie je nesmírně těžké je otevřít. Obvykle k tomu používají těžkou techniku napojenou na hlavní přívod energie. Členové týmu Fukushima 50 se o to musí pokusit s využitím autobaterií a surové síly. Ventily se podařilo otevřít a tlak v reaktoru klesl. Vedení elektrárny nyní věří, že reaktor číslo 1 bude bezpečný až do oživení hlavního přívodu energie a obnovení chlazení. Míra radiace však stoupá. Inženýři doufají, že příčinou je uvolnění radioaktivní páry při otevření ventilů. Může to ale znamenat i to, že 15 cm silný ocelový reaktor praskl. A že roztavení jádra způsobilo únik paliva ze samotného reaktoru. Nebezpečí ani zdaleka nepominulo. 15 hodin 36 minut zacloumejí elektrárnou následné otřesy. Elektrárna hlásila mohutné otřesy. Budova, v níž je uložen reaktor číslo 1, téměř okamžitě exploduje. Byl vidět oblak bílého kouře a míra radiace dramaticky stoupla. Dělníci naměřili v blízkosti reaktoru číslo 1 radiaci 1000x vyšší než obvykle. Může to opět značit, že reaktor je poškozen a dochází k úniku. Vše nasvědčuje tomu, že pod velkým tlakem jsou i ostatní reaktory. Zjistili jsme, že poškozené jsou i další reaktory. První, druhý i třetí blok byly ve vážném stavu. Dva dny později. Ještě mohutnější výbuch ničí budovu, v níž byl umístěn reaktor číslo 3.
Přesně tohoto výbuchu se premiér obával. Byl jsem zoufalý, premiér zvedl hlas a řekl odborníkům. Všichni jste mě ujišťovali, že výbuchu se není třeba obávat. Proč k němu tedy došlo? Bojí se katastrofického rozšíření radiace stejně jako zbytek světa, který sleduje vývoj událostí v živém televizním zpravodajství. Během několika hodin začíná úroveň radiace v elektrárně ještě více stoupat. Skupina Fukushima 50 stále nemá kontrolu nad reaktory. Premiér Kan je donucen postavit se v živém televizním vysílání nelítostné pravdě. Riziko dalšího úniku radioaktivního materiálu se zvyšuje. Lidí je nyní nuceno vyhledat dočasné útočiště daleko od svých domovů, aniž by tušili, kdy se budou moci vrátit. Eriko se nyní nachází 80 kilometrů od elektrárny, ale má takový strach, že chce ještě dál. Rozhodli jsme se odjet za hranice, ale všechny lety byly plně obsazené. Říkali jsme si, že se pokusíme dostat z letiště ve Fukushimě co nejdál, ale nikam se letět nedalo. Eriko a její rodina jsou nuceni zůstat na místě a riskovat radiaci. Následující den dojde v budově čtvrtého bloku k další explozi a následně i k rozsáhlému požáru. Po prvním výbuchu jsme se snažili udělat maximum pro to, abychom dalším dvěma zabránili. Bohužel jsme to nedokázali ovlivnit. Tak to zkrátka je. Když plameny uhasnou, je vidět, jak z budovy čtvrtého bloku stoupá pára. Značí to, že vyhořelé palivové tyče v otevřených chladicích nádobách se možná přehřívají, což vede k dalšímu úniku radiace. Nebo k naprosté katastrofě rozstavení jádra reaktoru. Vedení elektrárny potřebuje zatopit tyče vodou, aby se ochladily. Do akce jsou zapojeny vrtulníky Chinook, aby na ně ze vzduchu schazovali vodu. Čerpají vodu z moře, která má způsobit korozi zařízení a nezvratné vyřazení reaktorů z provozu. Silný vítr však znemožňuje proud vody účinně zacílit. Míra radiace nad areálem je tak vysoká, že akce musí být ukončena. Palivové tyče mohou s potřebným efektem zatopit pouze hasiči. Ichiro Suzu je odvolán ze služby při odklízení následků tsunami a pověřen vedením elitního hasičského týmu. Když jsem dorazil do Fukushimy, chtěl jsem splnit očekávání naší země. U vchodu panovalo zlověstné ticho. V prostorách elektrárny to vypadalo jako v katastrofickém filmu. Suzu a jeho tým se odvážně postavili nebezpečí a celé dny stříkají přímo na místě vodu na vyhořelé palivové tyče. Suzu má na sobě dva speciální obleky, které ho mají chránit před radiací. V ochranném obleku jsem pracoval 7 hodin v kuse, bylo v něm nesnesitelné vedro. Horko bylo tak intenzivní, že mi z filtru dýchací masky kapal na zem pot, bylo to peklo. Nemohl jsem se napít ani si odskočit, bylo to neuvěřitelně stresující.
Zatímco Ichiro Suzu a jeho lidé dělají všechno proto, aby udrželi Fukushimu pod kontrolou, voda, kterou chladili reaktory, smívá do oceánu radiaci. Ve 230 kilometrů vzdáleném Tokiu se začínají objevovat zprávy o možné kontaminaci pitné vody. Premiér nyní musí zvážit rozšíření evakuační zóny na okruh 250 kilometrů. Znamenalo by to nařídit 30 milionům lidí, včetně všech obyvatel Tokia, aby opustili své domovy. Bylo by to bezprecedentní rozhodnutí, které v moderní historii neučinila dosud žádná vláda. Obnova přívodu elektrického proudu do elektrárny trvá víc než 2 týdny. Zabránit katastrofě však už není možné. Z reaktorů nadále uniká radiace. Japonsko i celý svět se zoufale touží dozvědět, co se děje v útrobách elektrárny. A co ve Fukušimě způsobilo takovou katastrofu? Pár dní po příchodu tsunami se rozbíhá oficiální vyšetřování. Japonská vláda pozvala do země představitele jaderného dozoru OSN. Spolupracují s japonskými odborníky na energetiku, aby shromáždili informace o tom, jak postupovat při přetrvávající krizi ve Fukušimě. A jak zajistit, aby se situace neopakovala. V čele týmu mezinárodních expertů stojí jaderný fyzik dr. Mike Waitman. Když jsem poprvé přišel do areálu elektrárny, vypadalo to tam velmi udržovaně. Pak jsem se zastavil a podíval se na budovy reaktoru. Zaplavil mě pocit naprosté zkázy, který vám běžné fotografie nemohou zprostředkovat. 3 ze 6 reaktorů ve Fukušimě již nebude možné opravit. Fukushima však byla jako všechny jaderné elektrárny projektována s ohledem na bezpečnost svého jádra. Hrozba nehod, jako na ostrově Three Mile nebo v Černobylu, je všudy přítomná. V Japonsku hrozí zemětřesení a tsunami prakticky neustále. Před přílivovými vlnami tsunami chránili Fukushimu vlnolamy. Reaktory byly vsazeny hluboko do skalního podloží, což je mělo chránit před následky zemětřesení. V případě přerušení dodávky elektrické energie měly naskočit bezpečnostní nouzové generátory. Ani všechna tato bezpečnostní opatření však Fukushimu neochránila. Díky zhodnocení tehdejších událostí a podrobnému přezkoumání následného vyšetřování lze odhalit, jak mohlo ke katastrofě dojít navzdory veškerým preventivním krokům. Mike Waitman prověřil ochranná opatření, aby zjistil, co ve Fukušimě způsobilo tak fatální selhání. Objevil zásadní nedostatky v původní konstrukci elektrárny. Došel k závěru, že projektanti se více obávali zemětřesení než nebezpečí v podobě přílivových vln tsunami. Výstavba Fukušimy. Po vybudování reaktorů 1 až 4 v 60. letech stavitelé snížili o 25 metrů zem, na které vyrostly. To jim umožnilo ukotvit budovy reaktorů ve skalním podloží pod elektrárnou. Při zemětřesení by tak nedošlo k jejich zhroucení. Elektrárna však zůstala zranitelná vůči tsunami. Ochranu areálu měly zajistit okolní vlnolamy. Odrazily by vlny vysoké až 6 metrů. Důkazy však ukazují, že přílivová vlna tsunami je hravě překonala. Výška vln činila v tomto případě 14 nebo 15 metrů, takže voda pronikla až k budovám reaktoru a rozlila se po celém areálu. Ochrana proti tsunami tedy byla zcela nedostatečná.
Jeden z pracovníků natočil inkriminovaný okamžik na video. Další pořídil fotografie, jak voda s příchodem jednotlivých vln zaplavuje elektrárnu. Vlnolamy byly příliš nízké. Tento malý konstrukční nedostatek vedl ke katastrofální řadě událostí, jejichž následkem hrozilo roztavení jádra reaktoru. Během zemětřesení byla přerušena dodávka elektrické energie. Nejsilnější zemětřesení v historii Japonska strhlo elektrické vedení. Při zemětřesení byly reaktory automaticky odstaveny. To je běžná praxe. V souladu se standardním postupem naskočily nouzové generátory. Všechny jaderné elektrárny mají záložní energetické systémy. V tomto zařízení se 6 reaktory měly 13 dieselových generátorů, které fungovaly, jak měly. Pak ovšem udeřilo tsunami. Když se do areálu vřítili tisíce tun vody, většina dieselových generátorů byla zaplavena. Dieselové generátory byly umístěné v dolní části budov s turbínami a dalších nízkopoložených místech. Proto byly zranitelné vůči zatopení. Protizáplavové dveře neměly proti tsunami šanci. Veškerá dodávka energie byla přerušena. Inženýři nemohli kontrolovat množství tepla, vznikajícího v mohutných tlakových nádobách reaktoru. V první řadě je si třeba uvědomit, že tlaková nádoba reaktoru je rozměrné zařízení. Velikostí ji lze srovnat s dvojpatrovým londýnským autobusem. Uvnitř funguje podobně jako kotel. Hluboko v reaktoru vzniká v důsledku jaderných reakcí teplo, které produkuje páru pohánějící turbíny. Při výpadku proudu dojde k zastavení proudění vody, která chrání systém před přehřátím. Jaderné reakce však pokračují a tak stále vzniká teplo. Chlazení je zásadní pro zajištění bezpečnosti jaderných reakcí. Reaktor je nutné neustále ochlazovat, aby zůstal bezpečný. Výpadek proudu však chlazení systému znemožnil. Palivové tyče se začaly přehřívat a docházelo k jejich tavení. Při tomto procesu se uvolňovalo velké množství radioaktivity. V důsledku toho stoupaly v celé elektrárně teplota i tlak a inženýři neměli žádné informace o stavu reaktorů. Při zavádění nouzových opatření museli improvizovat. I po 10 týdnech se v okolí elektrárny nacházelo velmi mnoho vybrakovaných aut. K oživení přístrojů se totiž snažili používat autobaterie a s jejich pomocí zjistit údaje, které by osvětlily, co se odehrává v reaktorech. Autobaterie inženýrům umožňovaly v krátkosti nahlédnout na stav reaktorů. Jak zjistíte, kolik je v reaktorech vody? Kde je? Jaké jsou hodnoty jejího průtoku v systémech? Dělali, co mohli, aby tyto údaje zjistili. Díky autobateriím byli členové týmu Fukushima 50 schopni zjistit důležitá data. Mohli také otevřít bezpečnostní ventily. Zjištěné údaje však nabízely jen letmý pohled na reaktory, které se nebezpečně přehřívaly a směřovaly k roztavení. Bez proudu, který by napájil chladicí systémy, tomu nemohli nijak zabránit. Struktura elektrárny navíc vedla k dalšímu problému, se kterým nemohli nic dělat. Weidmann se domnívá, že zastaralá konstrukce reaktorů přímo vedla ke 3 explozím v areálu. V palivových tyčích byly uloženy tuny jaderného paliva. Obvykle se ochlazovaly proudem studené vody. Palivové tyče byly opatřené tenkou vrstvou vzácného kovu zirkonia, který je chrání před intenzivním teplem a zároveň umožňuje pokračování jaderných reakcí. Avšak následkem rostoucích teplot začalo být zirkonium vysoce reaktivní.
Kvůli velkému množství zirkonia v jádře hrozilo, že pokud dojde k přehřátí, mohlo by agresivně reagovat s párou a vodou a vytvořit vodík. Podle odhadů stoupla teplota uvnitř reaktoru až na 2800 stupňů Celsia. To na spuštění reakce mezi zirkoniem a párou bez problémů stačilo. V reaktoru se tak nebezpečně hromadil vysoce hořlavý vodík, který inženýři uvolňovali do betonového pouzdra obklopujícího reaktor. Unikal také radioaktivní materiál z palivových tyčí. Ten byl pomalu uvolňován bezpečnostními ventily. Všechen vodík se však do vzduchu vypustit nepodařilo. Velké množství ho uniklo do vyšších pater budovy. Fukushima 50 nemohla jeho vznícení zabránit. Zařízení bylo poškozené, k zažehnutí pak už stačilo jen malé množství energie. Nahromaděný vodík způsobil dvě mohutné exploze v reaktorech 1 a 3 a ničivý požár v bloku 4. Vývoj v elektrárně vyděsil celý svět. Jaderná krize nyní oficiálně dosáhla stejného stupně jako... Oficiálně zvyšuje vážnost události. Evropští odborníci na jadernou energetiku se domnívají, že Japonci možná ztratili kontrolu. Srovnání s jadernou katastrofou v Černobylu. Mnohem vážnější, než původně informovali. Srovnávání s Černobylem oživilo vzpomínky na radioaktivní spad v celosvětovém měřítku. A i zde začal panovat strach z rozšíření radiace. Při výbuchu reaktoru v Černobylu bylo do zemské atmosféry vyvrženo 8 tun jaderného paliva. Mike Waitman znovu zhodnotil množství radiace uvolněné ve Fukušimě, aby zjistil, nakolik je událost srovnatelná s katastrofou v Černobylu. Lidé hledali srovnání mezi Fukušimou a Černobylem. Míra radiace, která unikla ve Fukušimě, byla ale ve skutečnosti asi desetinová, takže se nerozšířila tak daleko. Waitman věděl, že katastrofa ve Fukušimě může být mnohem závažnější, možná tak jako Černobyl. Kdyby vodík zůstal v reaktorech, tlak by se zvýšil natolik, že následný výbuch mohl zničit nejen budovy reaktorů, ale i samotné reaktory. Reaktor 3 obsahoval 88 tun paliva, jak plutonium, tak i uran, které mohlo zůstat nechráněné a rozptýlit se přesně jako v Černobylu v roce 1986. Když vedení elektrárny splnilo příkaz premiéra upustit páru a snížit tlak v reaktorech, byla tato katastrofa odvrácena. Waitman došel k závěru, že inženýři učinili správná rozhodnutí, kterými zabránili další katastrofě. Dva týdny po tsunami se v elektrárně podařilo obnovit dodávku proudu a teplota v reaktorech se postupně snižovala. Roztavené palivo však nadále uvolňovalo radiaci. K reaktorům se nyní mohly přiblížit jen roboty. Možná až za 10 let se vyšetřovatelé budou moci bezpečně podívat do reaktorů a zjistit, jak přesně došlo následkem roztavení jádra k úniku tak velkého množství radiace. Když nyní Mike Waitman ví, že ke katastrofickému sledu událostí vedlo selhání bezpečnostních opatření, snaží se zjistit, zda energetická společnost TEPCO, která elektrárnu provozuje, mohla katastrofě zabránit. Domnívá se, že zanedbala nebezpečí tsunami. V roce 2002 se společnost TEPCO účastnila výzkumu následků tsunami na elektrárny. Vedoucí představitelé firmy došli k závěru, že je vyloučeno, aby v příštích 30 letech postihlo Fukušimu zemětřesení o takové síle, že by vyvolalo ničivé tsunami. Mýlili se. Nedostatečně posoudili hrozbu tsunami. Ani vzácné přírodní události nelze podceňovat a při výstavbě se k nim musí přihlédnout.
Představitelé společnosti TEPCO tvrdí, že učinili přiměřená bezpečnostní opatření a vzali v úvahu veškeré známé informace. Prohlašují, že tsunami takových rozměrů nemohli předvídat a že po nehodě udělali všechno, co bylo v jejich silách, aby stabilizovali reaktory. Katastrofě se informace o jejím průběhu rozšířily široko daleko. Obyvatelé jako Eriko jsou přesvědčeni, že byli příliš pozdě a příliš málo informováni o potenciálních hrozbách způsobených výbuchy. Obvinují energetickou společnost TEPCO a vládu. Neměli jsme absolutně žádné informace o radiaci. Věděli jsme jen to, že se chystá rozšíření evakuační zóny. Samotná vláda měla problém zajistit sdělování informací. Premiér chtěl veřejnost otevřeně informovat, byl ale závislý na svých poradcích. Bezprostředně po nehodě se premiér zeptal odborníků, co se podle nich ve Fukušimě bude dál dít. Nikdo z expertů mu nedokázal dát jasnou odpověď. S jistotou říkali jediné, k výbuchu vodíku díky konstrukci reaktoru nedojde. Pomysleli jsme si, že pokud nemůžeme věřit tomu, co říkají, pak čemu? Odborní poradci premiéra měli k dispozici velmi málo podrobností, protože TEPCO jim přidalo jen minimum informací. Co lidé s těsnými vazbami na jadernou elektrárnu ve Fukušimě, tedy například pracovníci společnosti TEPCO, skutečně věděli? Podělili se s vládou o všechny své poznatky? Premiér Naoto Kan se stal obětí událostí, které nemohl ovlivnit. 5 měsíců po tsunami musel rezignovat. Konec katastrofy ve Fukušimě byl v nedohlednu. Elektrárně vše směřovalo k definitivnímu zastavení provozu reaktorů. Nadále však byly nebezpečně radioaktivní. Elektrárna zjevně stále není zcela pod kontrolou a plně přístupná zřejmě bude až za několik let. Přesto víme dost na to, abychom pokročili dál a z událostí ve Fukušimě se poučili. Některé země došly k závěru, že poučit se lze pouze jediným způsobem. V květnu 2011, 2 měsíce po katastrofě, se Německo rozhodlo zastavit jaderný program a investovat do výzkumu obnovitelných zdrojů energie. Následovali Švýcarsko a Itálie. Jaderná energie zajišťuje v Japonsku 30% spotřeby. Kvůli zastavení provozu ve Fukušimě Tokio pravidelně zažívá výpadky energie. Nový premiér se zavázal pokračovat v jaderném programu. Pracovníci, kteří zůstali ve Fukušimě, aby se pokusili dostat elektrárnu pod kontrolu, a hasiči jako Ichiro Suzu, skuteční hrdinové této události, neutrpěli žádnou zdravotní újmu. Skutečné následky katastrofy se však projeví až za několik let. Učitelka Eriko se nikdy nedostala dál než na letiště. Nyní žije se svojí rodinou v bytě 80 kilometrů od elektrárny. Autobus, který vezl domů děti ze školky, se tsunami vyhnul. Všechny děti přežily. V okolí Fukušimy budou následky katastrofy patrné ještě řadu let. Okruh 20 kilometrů od elektrárny stále platí zákaz vstupu. Všechny farmy jsou opuštěné. Na všech zemědělských pozemcích musí být odstraněny 4 cm radioaktivní půdy. Do té doby zde nelze znovu pěstovat plodiny. Potrvá možná až 10 let. Než se 100 000 lidí bude moci vrátit z evakuačních center v oblasti do svých domovů.